Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u téhle nový hry a hrajeme zombie. My jsme zombie a musíme tyhle ty všechny nakazit. Máme tu policajty, který tady nejsou. Musíme sehnat kosti a takovýhle věci. A když je neseženeme, tak to je špatný. A jdeme hrát. První si dovolíme na tyhle ty. Tak, můžeme 3. Tak se zrovna jisto dali. Nice. A tyhle ty zombíci už to dají. Tak. Jinak jsem rád, že takhle hrajeme tyhle ty zombíky, protože tohoto ještě nikdo asi nenatáčel. Aspoň si to myslím. Tak jo, jdeme. Tady trošku pomůžem. Ještě zkontroluji, jestli tady není vážně ten policajt. Ale není. Jdeme si něco vylepšit, lidi. Víte co, lidi, budeme šetřit. Lepšíme až pak. Třeba 1000. Kromě maskový kapacity. Tak. Teďka buď půjde do tohohle a nebo půjde na tyhle. A vypadá to, že jdou na tyhle lidi. Tak. Takže nejdůležitější je tady hrát tohle ty hry. A musíte prostě dávat zombíky a oni je zabíjejí, ale vy jste epidemie, která musí zabíjet, abyste vyhráli. Vlastně my jsme ty vrchní zombíci. Lidi, je to vrchní zombíci a my jdeme hrát. Ta bomba mě štvala, protože to nám vybuchla všechny. Tak. Takže lidi, jdeme hrát. Chybí nám ještě někdo, tady nikdo není. Tady ty dva ještě chybějí, ale to zvládnou. Tak. Víte co lidi? Můžeme to urychlit a tady je prostě dát, ale jak uděláme to lidi? Uvidíme, co zvládne jeden zombík. Tak taky si jim ubírá životy, aby to bylo férový lidi. Tak. Nice. Získali jsme bednu, ty budeme získávat pořád na tyhle hře. A jinak lidi, je to skvělá hra, doporučuji hrát všem, ale nikdy i nedoporučuji hrát večer. Věřte mi lidi. Takže bomba. A tady je policajt. Vidíte ho tady? To je policajt. Myslím, že by tu měly být dva. Jo, jsou tu dva a... První začneme ne u bomb. A tady je u policajta. No hrajem. Sem je tady hodíme. Tak, on zabije toho policajta, my získáme krev a za krev si koupíme víc mozků, který pak můžeme rozvíjet a používat.
Nám to nevadí. Nevím jak všem, ale... Nevím jak všem lidi, ale nám to nevadí. Tak, jdeme hrát. Tyhle ty zbijem. Tak, i když nám to bude trvat, nevadí. Tam zmizeli zombíci, jsou tamhle lidi. OK. Tak, tohle ty už můžeme normálně mlátit. Zajímá mě, jak zvyšovat krev. Ale mezi ty neostarkou, která mi si sáhne tady. Za 500 koští, tak jo. Ale my si chceme koupit tohle. Tím pádem se nám to zvýšilo o 20. A koupíme si tady mosty. Který nám budou dvakrát tolik. Teďka. Kde jsme skončili? Jo, oni už zemřeli. Jo. Tak jo. Tady dáme 3 a tyhle ty už budou mrtví. Tak lidi, je to skvělá hra, doporučí hráčem. Teďka už nás nemají lidi, já vím, že to trošku trvá, ale nám to nevadí. Tak. A kde jsou ty ostatní zombíci, to vybouchly? Jo, vybouchly. Tady si uděláme armádu. Raz, dva, tři. Tak a čekáme, až se nám to celý naplní, jenom to trošku trvá. No a my jdeme dál. Kde jsou ty zombíci? Neřekli... Jo, tady jsou. Tak jo, teďka už je chce armáda, takže oni už nemají vlastně ty bomby. Jak vidíte. On z kontroly se tam nikdy nejsou. Na to, že nejsou. Tady tyhle ty už to nezvládnou. To nemůžu už zvládnout utéct. Tak a dali jsme to lidi. Nice. Yeah. Lidi, tohoto jsou gemy a doporučuji to hrát všem. Takže tady ty gemíky stojí za to. Tak, co potřebujeme? Ze všeho nejvíc. Chci si koupit ještě jeden mozek. A dle nebo místo mozku kupovat krev za 50. No, nejdřív jdeme do tohle. Jo, play. Tak to na nás nemají lidi. Musel by trénovat. Tenhle ten se snaží utéct. Teď jdeme do policajta. První se vrhnu tady. Tak ať zničí toho policajta, protože to bude trvat. Čekáme, to je oni zvládnou teďka, ale my jim tam ještě pomůžeme lidi a pomůžeme a uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli, tak. A lidi, doporučuji vážně hrát všem, kdybyste se dívali, kde teďka jsem, nebo na jakém místě jsem, tak to jsem v kuchyni. Hraju v kuchyni, nehráme ve studiu, tak si to užijte. Místo nemám a nemůžu to natáčet v pokoji lidi. Jo, protože mám bratra a který tam je a bude.
Tak. Tady jsou ještě. Tady už nejsou. Tady ty jsme celý odrovnali. Hele, a on je sobě. Tak, hezky je dáme, lidi. Já vím, je to těžký, ale nám to nevadí. Tak. Hezky je tady pobinkeme. Tak, ještě nám chybí. Tak, kolik nám chybí? Tenhle ten utíká, ten je hnedka mrtvej a už tu asi nikdo není, nebo je? Ještě jeden člověk. Nebo ne? Ještě tyho ty dva, tak to je zbijem tady. Ať už se s nimi nepádáme, lidi. Tak, 13 levelů. Ano, jeden gemník. Lidi, ale nám to nevadí. No nic. Kolik máme? 1000 něco? Co krev? Můžu něco koupit? Víc krve. Za 56. Ok, teďka to je 40. Tady to koupíme a jdeme do nich vlastně a nebudeme se zdávat. Víte co? Nejdřív to uděláme tady, ať to bouchne. Jo, to je důležitý. Oni je tady už vládnou. Tak, hezky je dáváme, lidi. Jinak, jak to hrajeme, tak jsme dobří. Ejka, přichází zombíci. Hezky jim to tady seberem, zbijeme a jdeme dál. Deset. Tak, hezky jdeme ze zadu. Ať už je máme za sebou a jdeme tady. Je tu ještě, tady jsou ještě. No nic lidi, tady prostě musíme přeprat a... Dokážem to taky. Tak. Hele lidi, je to skvělá hra, doporučuji hra všem normálně. Cože, oni zemřeli? Tak si chvilku počkáme, lidi. Hele, lidi, tady to už budeme muset ukončit. Já vám děkuji, že jste se koukali.
dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte mi dávat hodně lajků, abych to zvýšil. A chci se dneska dostat 27 odběratů, protože jsem rád, že mi dáváte odběry. A sdílejte tohoto video všem a já se s váma loučím a u další těch zase hry. Ahoj!